Zdravíčko tady Čekotule a vás tam u dalšího videa, kde si otestujeme tohle starý Volvo, ale to není všechno. Otestujeme si i kombíka a taky si otestujeme SUVčko. Jsou to víceméně asi nejbezpečnější auta světa a zkusíme si otestovat, jestli to je fakt pravda. Zkusíme zjistit, jestli to je fakt o něco odolnější než předchozí auta a my si jdeme na to. Asi čím začneme? Začneme starým nebo novým? Já bych asi začal starým Volvem. Proč ten výfuk vypadá jak šulin? A dáme si teda zkusit retardéry. A to je docela i nízko položený. Ty lowrider, ty vole. Jo, tak necháme to plynout. Necháme to plynout, uvidíme, co se stane. Ale jako na to, že to skočilo takovouhle výšku, tak to není jako něco zlýho. U jiných aut prostě by to bylo už totálně zdemolovaný. A tady ta střecha je skoro prostě nepochrumaná, jako je trošku zvedlá, jo, ale že by byla prostě úplně, že rozkřáplá. Já bych si to zkusil s nějakým jiným autem. Dobře, zkusíme si tady s tímhle, akorát nevím, jestli tam vůbec dojedem. Ty blázne. Tak a pojď zase na ten předek. Jako jo, jde to vidět, že je to prostě takový víc pochroumaný, takže dá se říct, že to Volvo je zatím docela dost odolný. No a co třeba takovýhle výjezd? Bude to dělat nějaký problém, nebo to vyjede v pohodě? On to pak vyjelo v pohodě. Co tu je za auto? To je normálně, že Sigma Car. O mý bože, jako zatím se nic nezlomilo nebo nepochroumalo. Pomalinku. Čekal jsem to i horší, jako. To třeba tady na tyhle hrbolky. U těchhle hrbolků to byl vždycky problém. U jakéhokoliv auta. Jo, tady je to taky trošku problémový, ale dobrý. Možná se to přenáší líp než ostatní. Hej, to je dobrý. Ale mám plán. Mám plán, jak tohle auto znesvětit. Zkusíme se rozjet, stmíknout a zase do toho boku, do toho bočního kola. Tak pojď. OK. Ale tohle už je o něco horší. Tohle už vypadá fakt o něco hůř. Ta stovečka by už mohla rozhodnout trošku víc, jak to bude vypadat. Takže 100 km za hodinu. Jako... Ale víceméně pořád to drží. Třeba u té To furt jede. Třeba u té Škodovky to prostě bylo už, že splácí. To normálně byla stěna. To prostě bylo placka. To se prohol normálně spodek. Co? To je prostě nezničitelný auto. No a ten zadek by mohl taky trošku jako utrpět. Poškození. Oh shit. My furt jedem. To auto je nezničitelný. To auto je prostě nezničitelný, my furt jedem prostě. Druhé auto. Zkusím to napálit třeba v té 120. Dobře, ale pořád se to nedostalo prostě do té kabiny. Pořád je to v tom motoru. Ty blázen, ten motor pořád funguje. Nezničitelný Volvo, my furt jedem a ještě rychle. My jedeme reálně kilem a je to nabouraný. Ta pajda by mohla rozhodnout taky docela dost. Jako sami posuďte, to prostě není skoro rozbitý, jako určitě tam jako prostě jsou pomačkaný plasty a všechno, jo, je to prostě zkrácený celý to auto, ale dejme tomu, že kdybyste to udělali s nějakým jiným, tak to prostě takhle nevypadá, to vypadá o něco hůř. V 230. Víceméně to auto by vás prostě pořád zachránilo, ve 230, když se nabourali do takovéhle zdi bokem, tak by to bylo už trošku horší, ale tohle je docela bomba. Tohle fakt vypadá dobře. Ono se to skoro, jako, je to zničený, ale dejme tomu, že ono se to víceméně nezničilo. Ochránilo by vás to, úplně v pohodě by vás to ochránilo. A ty retardéry, to je takový dost, jako, spekulativní, bych řekl. Ono to funguje víceméně stejně jak u každého auta. To není jako nějak... to není nějak speciální to Volvo, tím odpružením asi. Když tak mě můžete opravit v komentářích, ale
ve hře to není asi nějak speciální, protože je to úplně stejně jak ostatní auta, jen to prostě jede o něco rychlejš. A když se takhle na to koukám, tak se mi docela i začíná líbit to Volvo. Ten zadek v porovnání s těma čtyřma výfukama vypadá docela cool. Jako sice nám teďka asi odpadnou, ale to pořád jede, to auto pořád jede. To auto pořád jede. Dobře, válíme se, válíme sudy. Jo, třeba teďka, to je názorná ukázka. Koukněte se, co se s tím autem stalo. Nic, prostě nic, nic se s tím nestalo. A jedem dál prostě. Čtyřikrát nebo pětkrát jsme se převalili a prostě jedem dál, víš co, však pohoda, dojedem dom. A co náraz do toho zadku, to by taky mohlo vydržet. Víceméně, ono se asi nic nestalo zase, prostě, jako já furt říkám, že se nic nestalo, jo, a že prostě víceméně vás to ochrání, ale ona je to prostě pravda. Tady se nedá nic jiného říkat. Jako trošku se to prostě splácelo, jo, ale nic, co by se nedalo opravit, nebo celkově by vás nezachránilo. Každopádně, vyzkoušeli jsme si starý a i tady tohle kombíka novýho. Teďka si vyzkoušíme SUVčko a potom SUVčku půjdeme na závodní trať, kde si vyzkoušíme, jestli ty ovládací schopnosti toho auta jsou fakt takový, jaký se tvářej. Třetí auto! Musíme si teda rychlej náraz. Zkusíme třeba tu stovku. Stihnem to? Jo, stihnem to. Ow. Oh. Oh shit. Dobře, tohle jsem nečekal. Dobře, zkusíme 70 a pak 50. Tak, 70. OK, to mi docela překvapuje. Ta 50, doufám, že nebude vypadat nějak strašně. Jako na to, že to je SUVčko od Volvo, tak jsem čekal, že to vydrží trošku víc. Jako je to furt jenom hra, jo, ale i v té hře by to mělo prostě něco zvládat. Hej, ale tohle bychom si mohli projet, když je to SUVčko. Pomalinko si tady teda drandíme v tom SUVčku. Au. Au. Dobře, nárazníky zavazej, shodíme, pohoda. Zve bez nárazníků. Jeď, kámo, prosím, nenech mě v tom. Vždycky pěkně. Teďka tady tyhle bublinky. O můj bože. To jde. To docela jde. Tady tyhle trubky. Jako projede to docela dost věcí na to, že to projíždíme v takovéhle rychlosti. Jako když jsme to projížděli pomalu, jo, tak to projede toho ještě víc. A hlavně bychom se asi jako neočesali ty plasty. A teď se teda vrhneme na tu závodní trať, která snad projde bez žádných závad nebo nějakých nárazů, protože s tímhle SUVčkem, jelikož je takhle těžkopádný, tak to bude docela pain zatáčet. Ale uvidíme, možná nás to překvapí. Tak a jsme připraveni na to otestovat tady tyhle žihadla. Začínáme teda s tímhle starým Volvem jako na té předchozí mapě a dali bychom to i na čas. Dáme to na čas, dáme to na čas, takže 3, 2, 1, teď a jedem. Ty vole, co to bylo nějaký dlouhý přeřazení. Na SPZC máme Froda a jedeme bomby. Ty vole, to, ty vole, ty vole. Jdeme do smyku. To není driftovací auto, to není driftovací auto, sakra. Už vidím, že to asi první nebude, tohle auto. Snad se teda nikdy nevybourám. Zkusím jít fakt jako opatrně, ale zároveň prostě co nejrychlejš. Aby jsme měli ten nejlepší čas. Tak brzdíme, brzdíme, brzdíme. To nemá ABS, to nemá ABS. To nemohlo zatáčet, když jsem brzdil. Ty blázne. Hej, to prostě simíko jak blázen. To neudrží vůbec. Já jsem třeba nevěděl, že Volvo je zadokolka. Nebo je to jenom jakože u tady tohohle starého Volva. Tady máme hodně dlouhou rovinku. A tady si vzpomínám, že jak jsme jeli s tím bavem. Mhm, přesně tak. Dobře, jeden dál. Zase jsme tolik nevyjeli. Tady jak jsme jeli s tím bavem, tak jsme tady někdy narazili do gum nebo do něčeho. Dobře, super, tak to projedeme takhle. Jo, tady těchhle gum jsme narazili.
Já prostě reálně s tím jedu jak s drifťákem, s tímhle autem. Tak. A už jsme v cíli a konec. Konec časomíry. A já si myslím, že se můžeme vrhnout na další auto. Uvidíme, jak dobrý čas bude u tady tohohle auta. 3, 2, 1, teď! Ty blázne, a jedem. Jo, jo, to je vončo. Jako drží to líp, určitě drží líp. Jako určitě je to hlavně tím, že je to novější ročník. A jedem, a jedem. Už teďka vím, že to bude rychlejší. Ajaj, ajaj, ajaj. Ty vole, tak tohle bylo hodně těsný. Tohle bylo extra těsný. Jedem, jedem, ne po trávě. Dobrý. Tady je to rychlý docela, tady je prostě esko. Tady je trošku přibrzdit. Jedeme dál. To jsme asi možná ani přibrzdovat nemuseli. Každopádně tady je strašně dlouhá rovinka, kterou musíme využít. Taky strašně prudká zatáčka. Ty vole. Ty blázne. Ty blázne. OK. Já si myslím, že nás to zdrželo dostatečně. Tak. Tady opatrně, ježišimaria, ježišimaria. A do cílové rovinky projíždí Volvo kombík. A bum. Máme tady čas. A doufám, že to bylo dobrý. Doufám, že to bylo dobrý. Myslím, že tady tohle auto bude mít první místo. A my se teda vrháme na SUVčko 3, 2, 1, teď. To mi nějak nesedí. Vypneme si ESCčko, tak asi ho nevypneme asi. Proč nejdem? Jedem dál, pojď. Reálně se nám pokazil motor. A zase možná tím, jak jakoby to auto je těžkopádný, tak nebudeme prostě jezdit tak rychle a ty zatáčky se nám budou moct vybírat o něco líp, ale nevím, nevím, uvidíme. Docela by mě zaskočilo, kdyby to SUVčko mělo lepší čas než ten kombík. Tak tady máme zase tu hnusnou zatáčku, která nás vždycky vyhodí. Takže opatrně. Tak, to je naše oblíbený esko. A jedem, a jedem. Tady je hodně dobrá rovinka. Jo, počkej, tady je ta zatáčka na hovno. Tady je ta zatáčka na hovno. Oh shit. Dobře, vyletěli jsme stejně jak s tamtým kombíkem. No pojď, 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 na, vyber tu, vyber tu. Dobrož, a pojď do cíle. Do cíle. Už tam budeme a jsme tam. Easy peasy, lemon squeezy. Tady vidíte všechny časy těchto tří aut. Doufám, že to vyšlo v pohodě. Tipuju si teda, že ten kombík byl asi nejrychlejší. I když to SUVčko nemělo daleko od toho, aby to dohnalo. Každopádně to je u konce videa. Děkuji, že jste se dívali. Nezapomeňte dát like a odběr. Napište do komentářů, jaký auto z těchto tří se vám nejvíc líbí. Podle mě tady tohle největší raketárna, co jsem vůbec ve videu asi měl. A teď už se mějte fanfárově. Ahoj! O kurva!